Protože tam musí být dutá polonáprava, kterou prochází tlaková trubka. Z této takové trubky pak je ventilek právě přímo do pneumatiky. Regulátor, odlučovač, odvlhčovač a tak dále a tak dále. Relativně složitá věc, která funguje velice jednoduše, ale na údržbu je to katastrofa. Jo, a ještě další. Říká se možná někde, teď jsme to tady Mirečkem zatvrdili, možná asi 3 nebo 4 průstřely samopalem, protože ten kompresor, dvoumístový kompresor, který je v 813 byl schopen dodávat tlak vzduchu právě do té prostřelené pneumatiky a právě teroristům, islámským teroristům jste mohli uniknout i při střelbě jejich kalašníkovem. Na druhou stranu, takové centrální uštění je docela komplikace. Je to administrativní komplikace, protože vozidla, která mají speciální stroj, do které se počítá centrální pneumatik, by měla podle nějakého pitomého, blbého a nesmyslného nařízení být pod neustálým dohledem, protože se podle tohoto pitomého, blbého a nesmyslného nařízení jedná o speciální techniku. Takže toto vozidlo musí být neustále pod kamerovým dohledem, pod dohledem kamerového systému, anebo by vám chránit nějaká bezpečnostní služba z toho důvodu, aby teroristi nám neustále a pořád připlouvají na první hlavně nebyli schopni toto vozidlo zneužít pro teroristický útok. Chápete z mého hlasu ironii a tu pitomost, která vládne touto českou kospinou. Bohužel ona to není česká kospina, je to evropská kospina. Je to absolutně debilní nařízení Evropské unie a už k tomu neřekla ani slovo. Vrátíme se na 20. ročník českého traktorialu, protože jedeme tady v Černém výchovně. Oficiální informace byla o tom, že jedeme poslední závod, ne této sezóny, ale poslední závod v historii Černické výchovny. Ráno na rozpravě zazněla neoficiální informace, že by ta oficiální informace nemusela být oficiální. Takže nikdy neříkej nikdy. Tak přesně. Já jsem vám to schválně tak zkomplikoval, abyste si to přebrali, protože nevíme, jestli ano nebo ne a nechceme si zavřít úplně zadní vrátka, že bychom vám řekli, jedeme ten a prostě příště tady nepojedeme. Je to všechno jinak. Sledujte naše webové stránky, které jsou www.traktorial.cz. Ono se říká, že dneska webové stránky už tak netáhnou, ale že táhnou hlavně sociální sítě, takže ano, sledujte na Facebooku náš facebookový profil, který je Traktorial Rally-Trial, to je ten oficiální, a pak sledujte ten sranda profil neoficiální, který se jmenuje 4T Televizní Traktorial. A možná byste mohli poprosit pana ředitele Černucké pískovny, jestli by nám podal třeba dnes takovou informaci, která by nám doplnila, jestli se tady v Černuci pojede příští ročník triálu nebo nepojede, ať si můžeme nažavit a připravit naše potenciální diváky. Za sebe můžu říct, že Černuci se mi hrozně líbí, je to téměř triálově dokonalá lokalita. Téměř říkám z toho důvodu, že v těch loňských letech ta pískovna byla větší, ona samozřejmě tak, jak se tady v průběhu let pracuje a ona se tady pracuje intenzivně, tak se mění ze všech stran a toho prostoru jakoby relativně ubývá, tak já si přeju, aby to tak nebylo, aby jsme mohli v Černuci pokračovat i v některé z následujících sezón. Vrátím se triálu do sekcí číslo 6 a žijeme si žlutý příběh a žijeme příběh Janza týmu a jejich osmikola, pancéřovaná osmikola. Pancéřovaná je z toho důvodu, že to byla raketový nosič a mluvil jsem o tom, že Michal má svůj zdravý styl, který by si používal na svém Liazu 150 a teď ho používá na své Tatře 813, 8x8 kolos, pancéřovka, raketový nosič, takže koukejte na to, jak se mu kouří z komína, jak zachází s plynem, jak zachází se spojkou a musím říct, a fakt smekám. Takže ještě jednou pro vás, pro diváky, na té příchozí cestě srdečně vítám jménem Českého triálu. Zdravím vás, jsem rád, že jste se tam přišli. Kdo
kdo tam musí počkat. Kdo nás vidí, tak vám mávám. Kdo nás slyší, tak nám mávejte taky. Ahojte, mějte se hezky. Užijte si triál, protože nic lepšího nenajdete. Triál je, jak se zpívá v naší hymně, hurá triál, to je věc, jezdí ho jen šílenec. Je to pravda? Protože žádný normální člověk by za volant takového typního speciálu nebyl schopný bez požití alkoholu sednout, samozřejmě to máme zakázáno. Michal tam má nějaký